Ahoj lidi, vítám vás u hry Out There. Je to nová jdeme na mobil. Ano, hrajeme to na Androidu, ne na počítači, ale tedy ty moje série budou zaměřený na androidových hrách. Out There je hra s zajímavým příběhem, ale není to pro všechny. Je to ten styl klidný hry o dobrodružství, který si představujete ve své hlavě. Tak jo, začneme novou hru a teď budu sticha, abyste si mohli v klidu přečíst, co jste potřebovali. Tak pardon, trošku to slumím, protože ono to pak má. A hra jednoduše náš cíl, náš, bohužel říkám, provodník, dostat se sem, ale trošičku dále. Ale náš cíl je dostat se tam. Máme několik hvězdních soustav, kterým musíme proletět. Vlastně každá hvězda, každá soustava může načíst z příběhu a ty příběhy jsou 3. A když je všechny dohromady spojíte, je z toho bordel. Popravdě, tady tu hru jsem nikdy nedohrál. Ale věřím, že naše série to dotáhne tak daleko, že to dohrajeme. Skočíme do první galaxie pryč. Daybreak Astronaut. Radši... A už teď se nám... A tady je naše. Tady je náš. Tady máte palivo, kyslík a iron. Space folder, nechávám to tady vždycky. Na chvilku pauzněte si. A přečtěte si, co to dělá. Ale tyhle ty 2 věci jsou nejdůležitější. Máte tu 2 planety. Z této dostáváme palivo pro cestování. Z této kámen a různá témata pro vývoj strojů. A tady máte slunce, který se taky dá těšit, ale když tam teď letíme, tak je po nás. Když vletíme tady tu planetu, nemůžeme vletět do planety, ani na. Protože je to gas planet a my máme jenom tyhle. Vytřebovali jsme sondy, což je takováhle ta věcička, která nám přinesla další palivo. Vystřelíme ještě jednou. Ono to, co střílíme, vlastně taky funguje na palivo. Takže ono se nám to vlastně všechno vrátí. Tak teď těchto 13 paliva můžete dát sem. A v levém horním rohu, jak vidíte, se nám dobilo železo tam, kyslík sem. Pak tady máme opravářství, jak vidíte, výrobu strojů. Nevím, jak to ještě vyrobit, ale postupně třeba naši loď můžeme vylepšit, že by mohla vlízt do planety, která má minus několik stupňů. Čím lepší bude loď, tím lepší stavění. Vytěžíme hvězdu. Přišli jsme 10 paliva, ale přemlán 20. A tohleto jsou space stationy. Když na tuto věc klikneme, jak vidíte, přijal nám to 100% palivo. Tyhle ty věci vám někdy můžou prdelně zachránit život. A pak je tu zase Rocket Planet. Vám ji ukážu. Takhle letíte na ní a pak dáte land. A jste na ní a použijete váš drill. Hodíte, jak hluboko chcete rýt. A vytěžili jsme další železo. Železo je docela nutný, ale my... Železo je nutný na opravy, ale my hlavně potřebujeme na tady ty planety. Protože máme... Tato naši může mít 2 druhy paliv. Tohle je to základní. A ty další problém, jak vidíte, máme malé úložiště. A navíc nám dochází kyslík. Tohle je supernova. Když máte speciální skill, tak můžete to odpálit, tvoří to černou díru. A díky té černé lodi, černé díře, ne tam té díře, co mají, ale to neřešte, nás to může přesunout zpátky a nemá to hodit někam do prdele dopředu. Což by bylo dobře, kdyby nás to hodilo dopředu a ne zpátky. Bohužel palivo pekelně dochází a jak vidíte ani s kyslíkem. No tak si rozdělíme kyslík splitem. Čím méně kyslíku, tím vaše postava pak. Čím hůř je lodi, tím hůř je vlastně tomu, co hrajeme. Hodíme trošku do opravy lodi a letíme. Jak jste viděli, 40 ubral to. Tady je nový druh paliva, který jsem hledal. Helium. Ano, Vince, helium, divně jako palivo, a jenomže tohleto palivo nám dává ne za 2 body, ale za 4. Takže to nám umožní letět dál.
Jenomže máme z částky úplně rozbitou loď. Takže hodíme ji zase po dvou. A loď je spravená. Vždycky máte jenom pár možností, kam můžete letět. Ale já vždycky letím na nejmenší vzdálenost. A teď se nám rozbilo cestování a úplně nám to zničilo drill. Já myslím, lidi, že jsme asi skončili. Potřebujeme jedno sílium. I když, počkej. Je tu. Můžeme tady, když tady vytěžíme teď sílium, nemusíme to ukončit teď. Sílium potřebujeme na vytvoření nového časování. No. Tady jenom kop na opravu, to je špatný. To je hodně špatný. A viděl jsem vedle ještě jednu. Land, in the planet, in the wall, jako sanava. Dochází nám kyslík, brutálně dochází palivo, jenom že mi nemůžeme dělat nic. Sakra, sílium jsem dostával skoro furt. A teď ani jedno pitomý sílium. To je No nic, pokusíme si doplnit palivo. A vidíte, nemůžeme cestovat. No nic, tak to můžeme udělat jenom jednu věc. Kliknout, loď. A give up. Což je vlastně konec. Skončili jsme, nedoletěli jste. Budete z této hře strašně moc umírat. Ale nikdy se dostanete strašně, protože víc zajímavý a umřete. Jak jsem říkal, 3 konce. Tohle je... Vlastně tady je země. Asi, podle něho. Jenomže ono se to pak začne rozbíjet. Zase na začátku. Teď poletíme nahoru, což by mohlo znamenat něco lepšího. A hned jsem zase rozslákl Infertile Planet. To si opravíme jako parta Kryplonů, který čuráci musí letět vesmírem, aby všechno zachránili. Vystřelíme 7 paliva, proč ne? Kurva, všechno se nám to musí srát na začátek. Píči. Jo, Blue Giant. Ještě je tu jeden druh planety. A rasa. Je tu několik ras. Čemu to na to? A teď to posereme. Ne. Teď jsme se dotkli něčeho, co nás hodilo úplně dál. Nějaký věci. Nebo stroje. To nás přesunulo. Jenomže nás to přesunulo. Jak vidíte, totálně nám to rozflákalo loď. Pokud chcete vidět další moje dobrodružství a pokud chcete tu sérii dokončit, tak nic. Pokud dáte víc než 5 lajků, budeme pokračovat. Pokud ne, napište do komentářů, které jiné video byste chtěli. Já jsem Zogi a pokud byste mě chtěli odebrat, tak se nedivte. Videa nejsou nejlepší grafic, ale jsem novej. Děkuji vám za sledování a nezapomeňte, nikdo neumřemře, pokud se Zogi nehrajeme. To jsem to měl zapičovat. No nic, vystřelíme poslední a čus.